vás po dlouhý době u dalšího dílu kecání bez vzdělání anebo o obyčejných věcech s neobyčejnými lidmi. A tentokrát jsem si konečně pozvala svoji nejlepší kamarádku Janu Králikovou alias Zásadně zdravě. Protože jsem se rozhodla jí vyspovídat ohledně toho, jak se k Zásadně zdravě vlastně dostala a vůbec takový zastřešující téma toho dnešního kecání je, jak vlastně následovat to, co vás baví, jak se tím případně uživit a jak jít prostě v oblasti profesní za hlasem svého srdce. A pokusila jsem se z Jany dostat nějaký tipy a triky a vytřískat z ní nejenom její osobní příběh, ale i něco, co by vás mohlo inspirovat na té vaší cestě, tak jestli se mi to podařilo nebo ne, to posuďte sami a hurá na to. Tak ahoj Jani, vítám tě v dalším kecání bez vzdělání. A tohle to je pro mě takový speciální dneska, protože, kdo to nevíte, tak Jana je moje nejlepší kamarádka, známe se od základky. Od kolikátý třídy, Jani? Já myslím, že od šestý, že jsme od šestý chodili spolu. Jo, tak od šestý třídy se známe, seděli jsme spolu v lavici a nechápali matiku, takže máme silný zážitky, které nás spojují. A začali jsme spolu vlastně i na té cestě, kterou teď kráčíme už každá zvlášť s blogem Jako rybička, přes který nás možná znáte, buď mě nebo Jaru, nebo nás obě. A tak možná začneme jenom tím, Jani, kdyby si řekla, kde se vlastně nacházíš teďka po té své cestě, po Zásadně zdravě, protože to, jak ses tam dostala a tak, to potom proberem postupně, ale jenom aby jsme věděli, kde teďka seš, co děláš a tak. Ahoj, je to hodně strašně. Prostě jako zdravej a říkat Jani a tak je taky strašně srandovně formální. No teďka momentálně, takže ahoj, ale teďka momentálně se nacházím v Lužnici a hovořím s tebou. Protože jsi v Austrálii. Ne. Takhle si nikam nedostanem. Takže jak, kde se nacházím? To je sakra strašně těžká otázka vlastně, protože já na to takhle vůbec nekoukám. Já nepřemýšlím vlastně nad tím, kde jsem byla včera, kde jsem dneska a kde budu zítra. Takže já fakt asi se budu hodně točit kolem toho, že dělám zrovna v nějakou jako tu konkrétní chvíli to, co mě baví, to, co mě přijde zajímavý. Samozřejmě v souladu s tím, to, co mě i jako živí. Protože živit se musíme nějak každej. A jsem teda kuchařka, jsem výživová poradkyně, strašně mě baví fotit, ráda píšu, ráda chodím do restaurací a jím dobrý jídlo, o kterých se potom taky vlastně na tom blogu dělím, kde jsem třeba byla, co jsem viděla zajímavého vlastně v zákulisí, kam i možná díky tomu, že jsem si teďka dodělala tu kuchařinu, tak mě kuchaři pustěj. A je to fakt jako spousta věcí a vlastně neumím jakoby do jedné věty říct, co konkrétně dělám. Já jsem se možná blbě zeptala, já jsem to myslela spíš vlastně jako v kontextu toho, že když se vezmu, jak jsme spolu začínali, že jsme spolu psali prostě nějaký články na rybičku, tak od té doby si ušla hrozně velký kus cesty a tak vlastně jsem to myslela možná spíš ve smyslu, jako kde máš pocit, že teďka seš. Jakože od toho, když to vtáhneš k té rybičce. Když to vtáhnu teda k rybě, tak si myslím, že jsem někde, kde jsem strašně spokojená a kde už právě můžu říct, že jsem se dostala do situace, kdy i tím, že jsem spokojená a děláním toho, co mě baví, se dokážu uživit. Tam asi jsem. No, a to je super. A to je vlastně celý důvod, proč jako, nebo kolo kterého bychom chtěli tohle ten rozhovor točit, protože to mně přijde, že jako ty jsi úplně úžasný a zářný příklad toho, že jako člověk, který jde za svým snem, tak může být úspěšný a to nejenom jako z hlediska toho, že teda fakt dělá a realizuje to, co ho baví, ale že mu to zároveň vydělává peníze, protože to je jako téma, který vlastně si řeším pořád tím způsobem i já, protože já sice dělám, co mě baví, ale peníze mě to moc nevydělává a myslím si, že spousta lidí se jako do toho bodu té samotné realizace ani nedostane kvůli strachu z toho, že jim to nebude vydělávat. A tak mě vlastně zajímá, jako, jak dlouho ti to trvalo, než jsi se do tohohle toho bodu
kdy tě to jako začalo fakt i živit, to, co tě baví, dostala? Jak dlouho to trvalo? Pokud teda jako to má nějaký ohraničený rámec. Jo, já jsem zhruba před 6 rokama, když jsem nad tím jako přemýšlela, protože jako trochu jsem přemýšlela nad tím, o čem se vlastně budeme bavit. Tak když jsem nad tím přemýšlela a vlastně před 6 rokama jsme spolu začali dělat tu rybičku, začali jsme vlastně psát blog, vlastně díky tobě vůbec vím, co to blog je, protože když jsi byla v Anglii, že jo, tak si vlastně přišla s tím nápadem, že bychom to založili. Tak od té doby jsem vlastně 3 roky dělala při práci tenhle ten blog jako rybička a strašně mě to bavilo a naplňovalo. Pak se stalo spousta věcí, vzhledem, no prostě spousta věcí se stalo a jedna z těch věcí vlastně byla i ta, že jsem odešla ze zaměstnání a chtěla jsem vlastně jako zjistit, co bych chtěla dělat, co by mě bavilo, což bylo vlastně zhruba asi po 3 letech od toho založení toho blogu. A šla jsem normálně na pracák, prostě jsem skončila v práci, šla jsem na pracák, a říkala jsem si, že prostě to teďka zkusím úplně jako všeho nechat a vymyslet fakt něco, co teda dělat, abych zároveň jako mohla se něčím jako živit, abych mohla teda jako něco dělat, aby mě to uživilo a zároveň jak do toho dostat to prostě, co mě strašně baví, díky čemu vlastně dýchám a tak. A to si myslím, že trvalo zhruba nějaký 2 měsíce, kdy jsem si vymyslela teda, že budu nutriční gastronomka, což je taky vlastně docela vtipný, jak tohle vzniklo, ale a vlastně od té chvíle jako by jsem se snažila nějakým způsobem vydělat si aspoň pár korun, aby vlastně ten měsíc jsem nějak jakoby přežila. Co mi strašně pomohlo a co je jako vlastně věc, která je asi hrozně důležitá, je, že člověk by měl mít jako něco našetřeného. A určitě stoprocentně bych to nezvládla bez prostě podpory svojí rodiny a pak i svého partnera, který mě vlastně jako spoustu měsíců živil, jenom abych mohla, protože vy do toho musíte vlastně investovat strašné množství času, aby se vytvořilo něco, co lidi vlastně zaujme. A to tvoření toho obsahu je ohromně jako vlastně nevýdělečný, zvlášť jako ze začátku. Vy to neustále jako musíte dotovat, aby to člověka nějak jako zvenku mohlo vlastně zaujmout nebo bavit, nebo jako vytváříte vlastně nějaký příběh. Ale co je na tom ještě hodně zajímavé, je, že já jsem vlastně dřív dělala v konzultantské firmě, kde jsme pomáhali různým startupovým prostě projektům a tak dále. A kde i jsme se bavili o tom, o těch procesech, jak vlastně tohle to udělat. A co mně přijde strašně zajímavé je, že na mě tohle to třeba vůbec nefungovalo. Já jsem fakt jako asi příklad člověka, který neumí vzít nějakou platformu, která říká, teď dělej tamhle to, oni ti porostou followeri a prostě přemýšlet nad tím vlastně jakoby tímhletím způsobem. Za prvý, protože vlastně jsem tam jako přišla a vůbec jsem tohle to neuměla a nevěděla jsem, jak se to dělá a učila jsem se to na procesech prostě pro nějaké jako velké firmy. A za další, já jsem byla v situaci, kdy jsem potřebovala fakt jako žít a dýchat, protože jsem byla poměrně jako v té době hodně na dně, kdy jsem vlastně jako skončila v práci a obecně jakoby se vším. A pro mě vůbec nebylo důležité jako hledat nějaký followery nebo prostě něco, já jsem chtěla žít. To bylo vlastně jako jediné, co jsem řešila. Já jsem neřešila to, jestli budu úspěšná, nebo jestli z blogu něco bude, nebo jestli vydělám nějaký peníze. Prostě ve chvíli, kdy asi nad tím i takhle člověk přemýšlí, tak tvoří ten obsah jinak. Nebo je to prostě něco, s čím se jako setkávám, když se mě na to lidi ptají a říkají, jak jste to udělala, jak jsi udělala. Takže po naučení z ní spadněte do deprese a buďte úplně v háji a potom vybudujete úspěšný biznis. No, právě to, že já si myslím, že prostě on žádný návod neexistuje. Nebo jako já si myslím, že žádný návod na tohle to není. Jsou nějaký, jak bych to řekla, jsou nějaký prostě způsoby, který i se marketingově jako řešejí a doporučujou a existujou, ale mně prostě přijde, že když to člověk začne brát tak, že bere něco, aby to fungovalo, tak se úplně vlastně vytratí ta energie a ta jiskra a
ten opravdický příběh, protože všichni mluvíme o příbězích, všechno je, se musí nějak uchopit, aby se to dobře prodalo, nebo přijde mi, že žijeme v takové době, kdy je ten příběh strašně důležitý, ale ve chvíli, kdy se na něj jako upnem, tak mi přijde, že ho vlastně jako ničíme. No, tak jasně, že tlačíš na pilu prostě, no najednou máš nějaký cíl a ten máš pocit, že musíš splnit, že jo. A já i v kontrastu s tím, že jsem tohle vlastně viděla u těch firem a že jsem byla součástí, byť maličkýho, protože jsem tam byla prostě rok a půl, jo, ale prostě přijde mi, že jsou to jako návody, který se automaticky počítá, že budou fungovat, ale ve chvíli, kdy se to nepropojí s tou skutečnou identitou toho člověka a kdy to ten člověk nedělá opravdu proto, že ho to baví a protože je to něco prostě, co vnitřně vnímá jako to důležitý, to upřímný, to pravý, tak to prostě vždycky prosákne nějak jako na povrch a nefunguje to. Tady je podle mě hrozně zajímavý, ty jsi mi teda utekla trochu od té otázky, jak dlouho ti to trvalo, než ty jsi na sebe vydělala, no. Ale jenom mě, tak si to pamatuju, protože já to zapomenu se svým miniaturním mozkem teď kojícím, ale tady na to mě zaujalo, že já si myslím, že vlastně jako často to třeba vidím na sobě, jo? Že já tam i mám to, že mě to hrozně baví a že ta intence zatím je jako čistá a opravdická. Akorát, že stejně to, jak do toho jdeš racionálně a analyticky, protože jako máš pocit, že to musí nějakým konkrétním způsobem fungovat, tak ti to stejně hodí do té cesty takovou obrovskou závoru a vlastně ti to ve výsledku limituje, protože se snažíš jakoby vyzrát na tu situaci. Snažíš se jako to svoje nadšení, tu svoji vášeň naroubovat na nějaký systém a právě na to, aby to jako fungovalo a hrozně se bojíš toho, že to fungovat nebude a tím si to vlastně zavřeš celý. Když to mně přijde zajímavý na tom, co říkáš ty, že v okamžiku, kdy neřešíš to, jestli to bude fungovat nebo ne, protože nepotřebuješ, aby ti to vydělávalo, není to ta tvoje hlavní motivace v tu danou chvíli, ale přesně máš prostě tvoje hlavní motivace je, aby mě to bavilo, nebo aby mě bavil život, tak tam tu závoru vlastně automaticky nemáš. Mě teďka k tomu ještě napadla paralela s tím, že je to hrozně podobný s tím, když hledáš partnera třeba. Ve chvíli, kdy ho hledáš, tak ho nemůžeš najít. Ve chvíli, kdy to neřešíš, tak ti přijde prostě do života někdo, kdo je ten pravej. Nebo prostě první věc, která mě napadla, byla vlastně tato paralela. Ještě teda se vrátím k té otázce, abych to dořekla, jak dlouho mi to trvalo. Myslím si, že by se dalo říct, že od toho okamžiku, kdy jsem vlastně vymyslela teda projekt Zásadně zdravě, když jsem se tím začala živit, začalo to vlastně těma kurzama, těma výletama do Sapy, což je vlastně úplně jako hrozná sranda, nebo vlastně mě to přijde jako děsný vtip, jo, ale prostě to nějakým způsobem zafungovalo a dneska je to tak, že se toho spíš jakoby nemůžu zbavit, týhle tý nálezky. A protože jsi byla první, kdo to začal dělat, nebo jak to bylo? Ne, to jako zdaleka ne, byly určitě holky z Větských Friends, určitě si myslím, že tou dobu už dělala výlety i Kamura, nevím, prostě rozhodně jsem nebyla první a rozhodně nejsem ani poslední. Ale spíš jsem prostě to chtěla dělat vlastně stylem, který mně je blízký, ale to zase odbíhám od tématu. Tak si myslím, že to než jsem se začala vydělat, tak mi to trvalo 2,5 roku. To znamená, že dejme tomu, že před takovým 3,25 rokem jsem vlastně začala teprve, jakoby, že bych se uživila nebo že bych si prostě vydělala i na nějakou dovolenou a tak. Do té doby vlastně jsem žila závislá na Jarym a závislá vlastně jako na ušetřených penězích. Hele, a co byl takový tvůj největší strach nebo bubák na téhletý cestě za tím Zásadně zdravě? To, co jako... Nebo možná jich bylo víc, jo, v každou chvíli něco jiného, ale takovej ten, jako ten největší strašák, který tě třeba držel zpátky v tom, abys udělal něco, co si vnitřně cítila, že bys měla. Víš, jako, že třeba co byl tvůj strašák, než jsi si řekla, OK, jdu do toho, z té práce odejdu. Co byl tvůj největší strašák, když jsi řekla, hele jo, tak teď prostě budu žít jenom z našetřených peněz a víš, co myslím, jako... Asi vím, ale to je právě to, já jsem žádný strach neměla. Já jsem fakt byla jako tak na dně, že ve mně se vůbec neodehrávaly pocity, jako že teď jsem skončila v práci, ježišmarja, čím já se uživím. Já vím, že lidi mají většinou třeba daný to, že chodit do práce je ohromná jistota. Já jsem třeba
nevím, mám pocit, že nemám vůbec jako ten, nevnímám tam úplně asi takový jakoby rozdíl v tom, protože pro mě je jistota ve mně a ne v tom, jestli jsem někde zaměstnaná nebo nejsem. Takže já jsem jako strach jako takovej vlastně asi neměla, protože prostě když jsi na dně, tak jediný, co můžeš udělat, je, že se od něj odrazíš a jdeš nahoru. Takže to znamená asi... vůbec, že se neprala jako nikdy s takovýma myšlenkama, jako že co když to nedopadne, co když prostě zůstanu s holým zadkem absolutně bez peněz a budu prostě totální joke a všichni se mě vysmějou, že mě to říkali, že to takhle dopadne. A to jako byly věci, se kterýma jsem vůbec nekonfrontovala třeba? Asi to zní divně, ale fakt ne, no. Já jsem to fakt neřešila. Já jsem fakt řešila to, abych mohla dýchat a abych jako konečně, protože jsem fakt konečně přišla na to, co chci dělat a co mě dělá šťastnou. A fakt jsem jako po strašně dlouhý době začala opravdu jako žít, nebo jako měla jsem pocit, že žiju. A to bylo vlastně jako jediné, co jsem opravdu v tu chvíli řešila, no. Možná to zní úplně jako divně, nebo nedůvěry hodně, nebo já nevím, ale prostě ne, to tak zní jako... Ne, zní to jak vlastně strašně logicky, já akorát přemýšlím, jakým způsobem to pomůže lidem, kteří jako totálně v háji nejsou a teď prostě stojí na začátku nějaký svojí vlastní cesty a brání jim nějaký strachy, který nevědějí, jak překonat, víš? A tak přemýšlím, máš třeba nějaký takovýhle strašák jako tečka nebo na té cestě už rozeběhnutý, který třeba tě často jako drží zpátky a jakým způsobem s nima případně pracuješ? Nebo je nemáš prostě vůbec? Já mám asi jako třeba obavy z toho, že roste nějaký jako zájem určitý, který jsem si třeba vůbec na začátku nepřipouštěla. Pro mě třeba já jsem strašně dlouhou dobu vlastně nesledovala, kolik mám jako sledujících, nebo prostě to pro mě nebylo vlastně vůbec důležitý. A teď třeba se mi na Instagramu fakt blíží pomalu těch 20 tisíc a vlastně začínám to sledovat a začínám vnímat jakoby ten tlak spíš z tohohle z toho, jakože ten strach z toho, že najednou jako čím dál tím víc lidí a ještě tím, že já jsem vlastně docela otevřený člověk, který prostě sdílí kde co, protože prostě, já nevím, mě to baví, tak je najednou hrozně zvláštní uvědomit si, že to prostě vidí tolik lidí a tohle to mě jako něčím přijde vlastně jako děsivý, nebo tak, takže z tohohle z toho mám třeba strach. A řešíš to jak? Řešíš to nějak, nebo to jenom jako tak necháváš bejt prostě? Neřeším to nějak, protože nevím, jak to jako řešit. Jako vyřešit by se to dalo tak, že s tím skončím, což nechci, tím pádem prostě by neměli ty lidi na to koukat. Já vím, že ze mě asi chceš dostat jak jako... Jo, ano, poraším lidem něco dopečit. Ale já právě to, on ten návod fakt existuje, jako každý člověk je jiný. Každý člověk řeší ty věci jako jinak a já fakt nemám ten návod, proto jako mně vlastně přijde hrozně vtipný, že se mnou chce někdo dělat rozhovor, protože já nejsem ten člověk, o kterým si prostě přečtete rozhovor a zjistíte, jak máte jako rozvíjet svůj biznis nebo jak máte dělat, co vás baví. Nehledě na to, že třeba, ale to je třeba zajímavá věc, možná tohle by mohlo někomu pomoct. My jsme začínali v době, vlastně před 6 rokama, kdy tady skoro nikdo neblogoval, nebo skoro nikdo, prostě pan Cuketka začal blogovat v roce 2005, nebo v roce 2011, ale v roce 2011 bylo fakt málo jako lidí, kteří tohle to dělali. A to možná i směřuje třeba k dotazu, který mi posílala jedna holčina, co mě sleduje na Facebooku, jak udělat jako dneska vlastně to... díru do jakoby, na internetu. Že mě něco jakoby baví, tak jak to převíst do té roviny, že mě to živí. I tohle je vlastně jako velká část toho, jak se tohle vlastně událo. Protože dřív tolik lidí nebylo. Dneska je to určitě strašně mnohem jako těžší, protože prostě těch lidí, co dělá, nebo co žijou myšlenkou, dělám, co mě baví, je prostě strašně moc. Jako dřív jich tolik nebylo, takže... V tomhle tom třeba si myslím, že my jsme to měli, nebo já i prostě o dost jako jednodušší, protože nebyl takovej výběr.
my jsme založili blog a prostě fotili jsme na mobily a já když si prostě vzpomenu na to, jak vypadala moje FOBO před prostě 5 lety, na tak to je to... Na doporučuju jít podívat za strach z archivu blogu jako rybička.cz, to se nasmějete celkem. Prostě jako dneska, když to by se někam dalo, tak si jako lidi řeknou, co ty blogery je jako blog. Já si ještě pamatuju, jak jsem ti posílala nějaký 100 cookbooks nebo něco takového, nějaký zahraniční blogy a říkala jsem, jo, Jano, musíme zamakat na těch fotkách, prostě máme tam fakt úplně šílený fotky. A prostě dneska, i když prostě si někdo založil blog třeba před rukem, nebo takhle jako nedávno, tak prostě mají ty holky nebo i ty kluci prostě daleko lepší fotky, než třeba kdejaký jako dobrý fotograf, nebo jako prostě fakt ty blogeři jsou hrozně šikovní. Jo, kdejakýho na fotografa... Obranu, taky mají lepší telefony, než jsme měli my, víš co? No ale tak jako fotili jsme na iPhone, sorry, to zase jako taky nebylo fotila na iPhone. Jo, to je pravda, no. Hele, a myslíš si, k tomu mě napadá, to jsem právě měla taky otázku. Myslíš si, že k tomu, aby jako člověk takhle uspěl jako freelancer, tak že k tomu potřebuješ mít i nějakého jako obchodního ducha? Nebo že toho freelancera vlastně může dělat jako úplně každý? Já si myslím, že asi ne. Já si myslím, že to je stejný, jako nemůže být každá holka modelkou, nebo nevím, prostě teď zrovna tohle to mě napadlo. Je to... Každý osobnosti nebo charakteru sedí určitě nějaký věci, ať už povolání, nebo prostě studium, nebo cokoliv, vlastně podle toho, jako jaký ten člověk je. Takže myslím si, že určitý jako vlohy nebo nějaká sociální inteligence, nějaká míra empatie a tyhle ty věci společně i třeba s nějakým obchodním duchem, když to takhle nazvem, tak jsou určitě jako velká výhoda v tomhletom. Já si vždycky jako vzpomínám, když jsme se o tom bavili spolu my dvě, jo, jakože že třeba mě napadlo něco jinak než tebe a ty si říkala, jako jak to, že mě to nenapadlo, nebo tohle, a já jsem ti na to neuměla prostě říct, já nevím, mě to prostě napadlo, já nevím jako jak. Takže určitě je to třeba i jako zkušenost, na který člověk nabejvá, jo, je fakt, že ty si třeba prostě dělala brigádu v Exonu, nebo že ho překládala si z italštiny a já jsem prostě při vejšce chodila do architektonicko-designerského studia, studovala jsem kunsthistorii, takže prostě k té estetice a k tomu krásnu nebo k tomu umění mám prostě blízko, už jakoby z definice tohodle toho. A dělala jsem tam PR marketing, takže jako něco asi jsem se tam jako naučila. Ale já to vždycky jako dělám všechno pocitově. Já nejsem zrovna ten typ, který by si jako sednul, naštudoval si nějaký manuál a pak to šel dělat. Já prostě fakt jako dělám to, co mě baví. No já vím, že to zní hrozně asi. Ne, ale... tak teď jo. Ale já si myslím, já v tomhle tom s tebou souhlasím. Já si totiž myslím, a k tomu jsem si došla já jako sama u sebe postupně, že já právě tohodle toho obchodního ducha v uvozovkách, kterého si myslím, že ty máš, já prostě nemám. Jako. Mě vlastně, já jsem totiž zjistila, že třeba mně přijde, jako, že velký rozdíl mezi náma dvěma je ten, že ty vlastně jako si aktivně třeba vyhledáváš a vždycky to tak měla různý akce a chodíš na ně a prostě ti to baví. Jako tyto věci fakt strašně žiješ a to. A já přesto, že jsem jako hrozně sociální člověk, tak já jsem vlastně úplně nejradši jako zalezla někde v nějakém svém brlohu. Jo. Protože tam jako dobím baterky na to, abych potom právě jako jsem mohla zase vydat někde venku. A přijde mi, že proto, aby si mohla být, když pracuješ sama na sebe úspěšná, tak právě potřebuješ mít vlastně ten přístup, co máš ty, jako logicky, jo. Tím nechci říct, že když jsi prostě člověk, který má tendenci být zalezlej ve své ulitě, že nemůžeš být jako úspěšný v nějakém podnikání, jo. To vůbec, protože dneska díky internetu můžeš vlastně být jako fakt zavřený ve sklepě celý život a můžeš na tom prostě vybudovat profitabilní biznis. Ale myslím si to taky, no, že vlastně jako asi ne úplně každý může být freelancer, ale že se to nevylučuje s tím, abys dělala, co tě baví a co miluješ, protože si myslím, že jako tuhletu svoji vášeň můžeš aplikovat nebo najít klidně pro práci, při práci pro někoho jiného. Mm-hmm. Jo. Mě baví být jako s lidma, mě opravdu lidi nabíjejí, to jsem zjistila, i když třeba ze začátku
já třeba i na škole, jo, jsem nesnášela prezentace. Prostě stoupnout si před celou třídu a něco tam vyprávět, prostě úplně si vybavuju, když jsem měla vysvětlovat, co to jsou závěsové stěny, protože jsem měla referát o Pragrovi. Ale tohle je právě strašně zvláštní, že byť jsem si myslela, že jsem člověk, který neumí mluvit před lidma a neumí prostě vystoupit a neumí mluvit nahlas a to, tak prostě když je to to, co fakt jako tě baví a máš pocit, že tomu rozumíš jako do určitý míry, nebo že máš jako co k tomu vlastně říct spíš, tak je ten strach úplně jiný. Jo, a hrozně rychle si vlastně člověk zvykne na to, že na tebe někdo kouká, nebo že jako někde stojíš a něco říkáš. A dřív by mě vůbec nenapadlo, že dokážu dělat prostě kurzy vaření třeba. Nebo mluvit na pódiu k nějakým jako lidem. Jasně, že já jsem furt nervózní, strašně, pane bože, jako, jo, zvlášť, když je něco jako novýho, třeba na ty kurzy už si zvyknu. Ale když mám třeba dvouměsíční prázdninovou pauzu a pak mám vlastně po prázdninách první kurz, jsem vždycky trošku podobně nervózní, jako kdyby to bylo poprvé. Rychle to ze mě spadne a tak, ale dřív by mě třeba nenapadlo vůbec, že tohle jako budu schopná dělat. A je to fakt podle mě jenom o tom, že si je člověk vlastně jakoby jistý do určitý míry tím, co dělá. Že prostě, protože tam jsem stála a říkala jsem prostě věci, kterým rozumějí architekti. A já jsem prostě byla teoretik. Takže jako pro mě vysvětlovat lidem, který třeba i studují k tomu architekturu nebo tak, bylo strašně těžký. Protože jsem vlastně sama nevěřila tomu, co říkám, že jo? Protože jsem tu techniku nebo tu technologii prostě toho vůbec neznala. Když to tady, jakoby vím, o čem mluvím. Přesně tak. A to je prostě vlastně úplně jiný stres, protože tam člověk nepřijde a nenachytá tě na tom, jakože no tohle to je, jako to říkáte blbě, tady jako tohle to je prostě nějak jinak. Protože jako víš, o čem mluvíš, no. No hele, ale to mě přivádí právě k další otázce. A sice neměla jsi za celou tu dobu jako nikdy žádnou krizi, kde bys právě jako o sobě a o tom, co děláš, nějakým způsobem pochybovala a tak jako zakolítala a řekla jsi, jo, možná je to celý jako úplně špatně, možná bych měla jít i nudy. Asi zase, já nad tím takhle nepřemýšlím. Já jako si třeba pamatuju momenty, kdy jsem byla, když jsem pracovala i 20 hodin denně. Jednak z toho, že prostě, když něco děláš, neumíš se u toho utrhnout. Je to jako prostě, jak se říká s těma dětma, když si hrajou, tak prostě nevědějí, chtějí si hrát furt, protože prostě nemají tu míru. Nebo když hraješ počítačovou hru, prostě baví tě to tak, že se neumíš od toho utrhnout. Takže tohle to byl spíš ten problém, že jsem byla unavená. Jakože jsem si říkala, jestli já to zvládnu jakoby fyzicky. Protože prostě dělat jako, já nevím, já ani nevím, kolik jako hodin, jo, ale prostě fakt, že jsem i usnula prostě z toho, že jsem unavená a bylo to prostě ve 4-5 ráno, nebo jo, a pak vlastně se budíš, protože si řekneš, ty jo, teď já jsem zase ještě měl dodělat tohle, protože prostě potřebuji už fakt jako začít vydělávat nějaký peníze. Možná jako ten strach nějaký, jak jsme se minule bavili o strachu, tak možná tam byl nějaký strach jako z toho, abych si jako časem na sebe dokázala vydělat, ale nevnímám to tak, jako že by to bylo fakt něco, co bych jako řešila. Fakt to bylo spíš to, že jsem měla jako strach z toho, abych jako zvládla to fyzicky. Jako, no a jako, jak si tuhle tu hranici hledáš? Tu si určuješ jak toho, jako, kde už je to prostě moc a kde víš, že musíš jako zastavit? Já se to furt učím. Já si myslím, že třeba tohle to pořád jako hodně neumím. A dělám to tak, že a takhle, dělám to tak, spíš mě jako i moje okolí, moje blízké okolí, nutí dělat si prostě pauzy a říká mi, hele, teď už toho nech, nebo protože třeba na začátku, byť jsem se jako věnovala výživě a takhle, prostě když rozjíždíte nějakou svoji práci, nějaký svůj prostě život, tak je do toho člověk tolikrát zabraný, že prostě třeba ani se nenasnídá, nebo prostě zapomene na oběd, nebo je to úplně normální, neříkám, že to je správný, ale prostě člověk vnímá jako to důležitý něco úplně jiného, než jako hlídat se, jestli jí, jestli pije a tak dále. Takže třeba tohle to si myslím, že jako je velký problém, protože to vyčerpává ten organismus pochopitelně taky. Takže spíš tak, no. A žádnou krizi ve smyslu jako pochybování o sobě samotný a o tom, co děláš, jsi neměla? Asi ne, ale spíš jako, že kdyby ses mě na to zeptala, tak ti řeknu jako, že jo, ale jako nevnímám to.
Víš, jako, že kdybys mi řekla prostě třeba před 2 rokama, hele, myslíš si, že jako to někam vede, nebo jako svoje dělá, tak bych asi s tebou nad tím jako polemizovala. Ale sama od sebe asi nad tím jako nepřemýšlím, protože já nejsem moc typ člověka, který by jako přemýšlel, že něco nejde, nebo že je něco jako v háji. Já nejsem jako, možná, že to i má něco společného s tím, že jsem hodně pozitivní člověk. Já prostě jako asi do určitý míry si nepřipouštím, že něco jako nejde, nebo že by se něco nepovedlo. Já nevím, já nad tím prostě neuvažuju. Ne, že bych si říkala, vždycky mi všechno vyjde, nebo vždycky je všechno super, ale spíš jako neuvažuju nad tím, nezabývám se myšlenkama, že prostě negativníma. A co v tomhle tom třeba jako tlak okolí, jakože měla si vždycky podporu jako všech kolem sebe, nebo prostě, víš co, protože to je jako je strašně častá věc a strašně častý problém, že ty jako tomu věříš, ty víš, že je to správně a teď narazíš na to, že prostě přicházejí zvenčí takový ty, no jo, tak si povíme za měsíc, anebo no a co, když ti to nevyjde, a čím se prostě a tím se přece nemůžeš živit a tyhle ty jako pochyby toho okolí, který třeba jako mě teda rozhazují úplně příšerně. Tak já jsem nejenom změnila zaměstnání, já jsem změnila úplně celý život, ale o tom jako tady mluvit nechci. Každopádně konfrontaci jako s tím, že jsem fakt jako úplně všechno, co bylo, prostě zrušila a předělala a opustila a tak. Tak samozřejmě moje blízké okolí, rodina a tak a i kamarádi, i spousta kamarádů, který třeba už dneska ani nemám, protože prostě jsou lidi, kteří přicházejí do života, jsou lidi, kteří odcházejí ze života a tak. Tak samozřejmě jako třeba se strašně báli toho, jako jestli jsem se jako teda už nezbláznila definitivně, když ještě jako ke všemu, co se jako stalo, tak ještě dávám výpověď. A jako co teda budeš dělat, jo? Jako jak si na sebe vyděláš, nebo tohle. Jako je to strašně asi jako těžký a náročný. Ale já si třeba pamatuju, nechci úplně říkat asi, kdo mi to říkal, ale když ke mně přicházely takové jako věci třeba, no a to budeš jako měřit v metru tuk lidem, nebo jako co budeš dělat? A mě... To si pamatuju, jak jsi mi to říkal. A to si prostě v tu chvíli jako člověk říká v duchu, jestli jako ty lidi tě vůbec znají, jestli jako... Vůbec vědí, kdo seš, když ti tohle to vlastně jako řeknou. Jako jo, což je ale hrozně zajímavá otázka vlastně, protože jako ono často, když jsi na téhle křižovatce, to nevíš ani ty, kdo seš. Na to, aby to jako věděli ty lidi okolo, že jo? Protože tě to taky tak rozhodí takováhle věc. No jasně, no. Já jsem byla jako v situaci, kdy jsem už v tuhle tu dobu, kdy třeba mě tohle to, ten člověk říkal, tak už jsem byla v situaci, kdy jsem věděla, kdo jsem a co chci. Jo, jako po 2 letech ultimátním pátrání jsem fakt jako věděla teda, kdo jsem a co chci. Tudíž mě tyhle ty věci vlastně asi tak moc jako nerozhodily, spíš mě to mrzelo, jo. Ale nějak jako jsem, nezabývala jsem se tím jako moc, protože spousta lidí, kteří třeba pochybovali o tom, co dělám, si dneska nejvíc kupujou časopisy, v kterým časem a tak, což je vlastně hrozně srandovní a... Zadosti učinění. Zadosti učinění, nevím, spíš mi to fakt přijde jako srandovní, no, že to takhle je. Hele, a mě ještě přijde hrozně zajímavý ten moment, nemusíš zacházet vůbec do žádných detailů, jako protože to jsou asi moc intimní věci, ale vlastně mě přijde zajímavý a jako úplně zásadní v tom tvém příběhu právě zmínit to, že jako to, že jsi vydala na tuhle tu cestu, to vlastně svým způsobem až jako sekundární důsledek toho, že jsi udělala jako právě totálně zásadní změny ve svém životě jako celku, že jo? Jo. A to si myslím, že je hrozně důležitý říct, protože nebejt těch rozhodnutí, kterým asi tak trošku spálila mosty předtím, tak upřímně teda já za sebe si nemyslím, že bys jako byla tam, kde seš teď, jo, protože ty to celý tak jako nastartovali. A myslím si, že tohle je hrozně důležitý vědět, že jako když máš nějaký sen, který chceš zrealizovat a potenciálně se jim živit a tak, tak často to nejde taky proto, že máš pocit, že jsi právě jako v kleci kvůli všem těm ostatním jiným věcem, který přece jako nemůžeš opustit, nemůžeš zbourat, protože už to prostě zabralo tolik a tolik času, tolik a tolik energie.
A vlastně já za sebe, a zajímalo by mě, co si myslíš o tom ty, ale já za sebe si myslím, že jako to spálení těch mostů je vlastně absolutně jako nutný a nevyhnutelný pro to, když se chceš vydat tím směrem, kterým tě to srdce fakt volá, protože bez těch změn, které jsou na to nabalené a které jsou často vlastně to nejděsivější na tom celém, že se ani tak jako nebojíš toho jít za tím snem, ale toho všeho, co to bude mít za výsledek, jako, protože víš, že se ti vlastně jako zbortí celý život tím způsobem často. Tak co si o tom myslíš? Chápu. Já si myslím, že to jako není nevyhnutné, že to není nutné, jo, jako pálit mosty za účelem toho, aby si šel si svým snem. Ono jde taky strašně o to, koho máš kolem sebe a jestli někdo zvládne třeba to, jak ty jsi se transformoval, nebo kam se najednou ta tvoje cesta, nebo jakým směrem se ta tvoje cesta jakoby ubírá. A myslím si, že se to dá řešit, jo. Takže spíš je otázka, jestli to jako řešit chceš, nebo jestli vnímáš, já nevím, to je strašně jako tak, se tady bavíme hrozně jako vlastně hypoteticky, nebo hypoteticky, prostě myslím si, že člověk, který na to takhle bude koukat, tak nebude vědět vlastně, o co jde, protože my tu minulost jakoby známe, ale člověk navenek moc neví vlastně, jako o čem mluvíme, ale myslím si, že k tomu, aby člověk mohl dělat něco svýho, v co jakoby věří, tak musí být jakoby pevně rozhodnutý a vědět, co chce dělat. To je prostě úplně jako ta největší nutnost, kterou je to vlastně věc číslo jedna. Člověk musí vědět, co chce dělat. Ve chvíli, kdy to ví, tak to může začít dělat. A to je ten problém, že spousta lidí neví, co chce dělat. To si myslím, že je vlastně ten kámen úrazu, jo. Že ve chvíli, kdy to nevíš, tak... To je dobrá otázka. Já jsem to zjistila asi tím, že jsem se prostě jako začala fakt věnovat sama sobě. Že mě nerozptylovalo nic, nerozptylovaly mě žádný kompromisy. Myslím si, že to spousta lidí může považovat za něco, co je vlastně hrozně sobeckýho. Ale nevím, já jsem prostě pocitově cítila, co mě jako baví, co mě těší, co mě dělá radost, co mě dělá úsměv na tváři. A těma malejma krůčkama jsem šla směrem neustále tím, jako, tím směrem, který mi dodával ten dobrý pocit z toho, co dělám. Jo, jakože prostě, kdybych v tu dobu třeba, já nevím, se vrhla na sekání trávníku, zjistila bych, že mě to prostě nebaví, tak nebudu dál sekat trávník a zkusím třeba vařit, já nevím, nebo šít pončo. Ve chvíli, kdy zjistila, že mě nebaví šít pončo, tak prostě nebudu šít pončo a jdu vařit. Jo? Ve chvíli, kdy jsem zjistila, že mě baví vařit, tak jsem začala vařit a zjistila jsem, co mě baví vařit, co mě na tom vaření zajímá. Zajímá mě, jak vždycky mě bavila prostě výživa, protože jsem sama byla prostě od malička nemocná. Tak jsem si říkala, tyjo, já si dostuduju výživu. Ve chvíli, kdy jsem měla dostudovanou výživu, zjistila jsem, že prostě mě strašně baví krásné věci, že prostě přece tu školu, kterou jsem sice nedostudovala, tak prostě miluju architekturu, miluju prostě estetiku a prostě skládání barev, hrozně mám ráda prostě krásné věci, takže jsem prostě začala dělat tohleto, do toho se prostě přimotalo focení, protože jsem najednou prostě se v mém životě objevil člověk, který je dneska můj manžel a který mimochodem prostě fotí, jako všechno je to strašná skládánka spousty malinkatých krůčků, který prostě jako člověka takhle jako navedou, no. Jo, ale ten společný jmenovatel je prostě ten, že jako následuješ to, co tě baví a v čem je tě dobře a když prostě tě to baví přestane, tak to opustíš a jdeš za něčím jiným. Přesně tak, a je to, co jakoby praktikuju dál, jo. Třeba jak jsem zmínila tu SAPu. Já tu SAPu miluju, mě to prostě strašně baví, ale já to dělám 3 roky. A prostě ten tlak byl kolem, jako mě chodí ještě dneska, jo, 10 e-mailů denně. Jestli nepůjdu s lidma do SAPy. A je to vlastně takový zvláštní tlak, který se vyvinul, že mě už to prostě, já už to příští rok dělat nebudu asi. Jo, nebo jako velmi, zase velmi, mnohem víc výjimečnější než letos, protože dneska letos jsem se prostě nechala zase ukecat na ty výlety, jo. Ale prostě já fakt nechci dělat věci, které mě nebaví, protože na to je život strašně krátký. A neznamená to, že bych měla najednou jako negativní vztah k té SAPy, to vůbec ne, ale prostě jsem toho už udělala jakoby tolik,
a tolik podobných jakoby věcí tam, že prostě teďka se tam chci zajít na oběd, nebo jo, není to o tom, že bych neměla ráda lidi, neměla ráda SAPu už a tak vůbec ne, je to prostě o tom, že jsem to dělala tak často, že už to prostě nechci teďka dělat. Je to stejný, jako když přijdete na poštu a jsou tam otrávený lidi, protože tam prostě sedí lidi, kteří třeba jsou tam nespokojení a pracovat nechtějí. Když máte štěstí na člověka, který je tam strašně rád, protože vždycky chtěl být pošťák už prostě od malička, tak je to úplně přece něco jiného, než když tam sedí otrávený člověk, který tu práci dělat nechce. Takže já ve chvíli, kdy zjistím, že je nějaká služba, která už mě nenaplňuje tou radostí a tím prostě dobrým pocitem, tak ji přestávám dělat, protože to přece nemá smysl. A to mně přijde právě zajímavý a myslím si, že to je něco, čeho se spousta lidí bojí, je, že právě u nějaký věci nevydržíš, nebo že jako to rozjedeš a pak ti to přestane bavit a budeš všem jako prosmích, že teda no jo, tak to bylo zase nějaký prostě kratochvíle, která jako už se to zase rozmyslela, ale mně ale vlastně to přijde... No ale mně přijde vlastně, že to je přirozený a že důležitý je, že člověk má jako nějakou oblast, nějaký jako širší téma, který tě baví jako celek, prostě třeba vaření. A v rámci toho vaření máš ale prostě miliardu různých podskupinek, který můžeš postupně ochutnávat a prostě objevovat a pak zase opouštět a je to takhle úplně se vším, je to tak prostě se zahrádkařením, prostě s focením, já nevím co, s psychologií a to si myslím, že je důležitý, že jako jakmile jednou víš, že tě baví nějaká ta oblast, jako třeba mě prostě baví šťourat se lidem v životech, tak pak už si prostě jenom tak jako obrušuješ kterou tou cestičkou přesně a přesně, když jako cítíš, ale tady už je to nějak jako, tak zase se můžeš vrátit nebo prostě jít někudy jinudy. A když si do toho jenom skočím na chvilku a zamyslím se nad tím, jako, jak tohle třeba vnímá člověk, jako který je normálně zaměstnaný, když, jako on v tom není žádný moc velký rozdíl od toho, když jsi zaměstnaný někde 2 roky a po 2 letech zjistíš, že chceš prostě někam do jiný práce, nejenom kvůli tomu, že třeba dostaneš někde lepší platební podmínky. Jasně, že lidi často mění zaměstnání kvůli tomu, že prostě jim někde nabídnou víc, ale je to taky z toho důvodu, že prostě tě ten stereotyp, který máš, už nebaví. Takže jako v čem je to jiný? Mně to přijde vlastně hrozně podobný. Hele, a ještě možná jedna z posledních otázek, protože já budu muset běžet tam za dítětem svým hladovým. Ale... A já myslím, že je strašně dlouhý taky, ne? To nevadí, já to mám vždycky dlouhý. Oni už jsou na to lidi zvyklí. Doufám teda. To měl Adam tu otázku, to byla zajímavá a sice do jaký míry se jako ta tvoje původní představa o tom, jaký by to jednou mohlo být, nebo jaký to jednou bude, až jako budeš dělat to, co tě baví, a střetává nebo naopak shoduje s realitou toho, jaký to teď fakticky je? No, to je skvělá otázka. Adame, děkuji za ní. Jako, on si asi dělal srandu hlavně, ale protože to je náš mimochodem spolužák taky ze základky, se známe s Karolínou s ním, ale to je, zase se vrátím jako k tomu, já budu furt asi mluvit hodně jako o tom samém. Já nad tím prostě takhle nepřemýšlela. Já vůbec nevěděla, jako kam jdu. Já jsem fakt šla těma malejma krůčkama, že chci dělat prostě postupně, co mě baví, takže já jsem si vůbec nepředstavovala, jako jaký to bude za 2 roky. Kde budu za 10 let a takový ty otázky, které prostě jako se často vyvrbujou. Já to prostě nevím, já vůbec nevím, co bude zítra. Jako měla bych to vědět, protože prostě mám jakoby nějakou práci, ale může se stát prostě cokoliv, takže já tyhle ty věci prostě vlastně neřeším, takže fakt upřímně nevím, jaký na začátku jsem měla očekávání a jak moc jakoby by se lišilo od toho, co je teďka. Hele, a myslíš teda, že v té dnešní situaci, protože to byla ta jedna z těch otázek, taky, kterou si dostala, že v té dnešní situaci, kdy už je ten trh v uvozovkách saturovaný jako různýma blogerama a přesně lidma, kteří se snaží jako žít pro to, co milujou a živit se tím a tak, takže to, že ti něco baví, stačí na to, aby se s tím uživila? Myslíš, že jako to je ta jediná ingredience, kterou potřebuješ, že je to prostě nějaká tvoje vášeň? Že stačí, aby tě ta věc bavila? Určitě ne. Já si prostě fakt myslím, že cokoliv je kombinací čehokoliv. Prostě nikdy to není jedna věc. Stejně tak jako zdravý životní styl není jenom o jídle, ale prostě o psychické pohodě, o sportování, o fyzické kondici,
o nějakém duchovním, duševním, pozitivním přístupu, tak stejně tak prostě k tomu živit se něčím, co tě baví, nestačí jenom to dělat, jakoby, co tě baví. Myslím si, že to je prostě zase kombinace různých věcí, no. No a zase jak malej, třeba? Zase malejma, já nevím, tak jako když to třeba vztáhnu zase na sebe, tak já, kromě toho, že teda mě jako živí fakt to, co mě baví, tak dělám i spoustu věcí, které jsou nutné k tomu. To znamená prostě, třeba mě nebaví jako sedět za počítačem a vyřizovat e-maily. Ne, že by mě nebavilo odpovídat lidem, který mě prostě jako píšou. Ale prostě je to práce, kdy sedíš u počítače a tlučeš prstama do klávesnice. Jo, je to člověk, která konkrétně třeba to, co dělám já, tak vlastně jako je kuchař, je výživář, je wannabe photographer, prostě je spisovatel, je z nějaký části sociální marketér, nebo prostě já nevím, jak bych jako vlastně i to nazvala, jo. Ale je to prostě strašně moc věcí dohromady, který jako musí člověk v tom jako udělat takový balíček. Není to jenom ta jedna věc, jenom která mě baví. Je to prostě, já mám možná štěstí v tom, že prostě mě baví většina těch věcí, které k tomu patří, včetně těch sociálních médií, včetně, já nevím, třeba dělání newsletterů, nebo prostě i tohle, protože to je kreativní prostě práce, nebo vyrábění těch receptů, to focení, prostě jako fakt jsem si vytvořila práci, která má z 90% prostě to, co mě skutečně jakoby baví. A 10% je ťukání do klávesnice nebo prostě vymýšlení nějakých nabídek pracovních nebo prostě vyřizování a tak. No dobrý, ale jako znamená to, že to, že ti něco baví, nestačí. Ještě prostě musíš jako samozřejmě podnikat nějaký praktický kroky k tomu, aby se ty tvoje sny a věci, co tě baví, realizovaly, že jo? A to je často nějaký procedurální voprus, jako bys prostě ta administrativa, nebo buď je to to, že prostě pracuješ právě dlouhý hodiny někdy prostě bez toho, aniž by si měla jakoukoliv zpětnou vazbu na to, jestli to, co děláš, fakt dává smysl nebo ne. A tak to teda aspoň vnímám já, no, že jako chce to prostě taky přesně, jak jsi říkala, i podporu okolí, nebo minimálně se jako začít podle mě obklopovat lidma, kteří v tebe věří a podporují tě na té cestě, protože sám to podle mě nedá člověk. Jako, s tím, že se jako spolehneš, s tím, že se spolehneš na to, že ok, tak si věřím, mám prostě něco, co jako udělá díru do světa. To, jako člověk je prostě sociální zvíře a jakmile nemáš kolem sebe někoho, kdo tě aspoň občas poplácá po zádech, tak si myslím, že to je hrozně těžký. Jo, je to vždycky kombinace věcí. Já si myslím, že třeba spousta lidí si vůbec neuvědomuje právě i skrze ty sociální média nebo i tenhle ten rozhovor, co je vlastně všechno jakoby zatím. Jo, co všechno to vlastně jako obnáší, protože logicky navenek, ne protože seš, já nevím, psychopat, který chce ukazovat jenom to hezký, ale prostě já nevím, do alba si taky nedáš prostě hnusný fotky, i když je máš jako vyfocený, prostě se ti nelíbí, jak je tam nebudeš dávat. Ale není to o tom, že chceš ukazovat sebe jenom v hezkém světle, jo. Ale prostě spousta lidí si vůbec neuvědomuje, co všechno jakoby je zatím, jo. To znamená, že bez mýho prostě třeba manžela bych, to je, já si furt na to nemůžu zvyknout, to je tak příšerný slovo, kdyby někdo já prostě taky nemám ráda. Já jsem asi jinej, to mě to je. Už, fakt, můj muž ne. Muž, no, tak můj muž, že jako bez něj bych prostě třeba vůbec tohle co nemohla dělat. Já si to fakt jako myslím, jo, protože on mě skutečně jako neuvěřitelně dotuje i jakoby energii, teď jsem myslím jako finančně, ale myslím právě tou energii, tím, že prostě ve mě věří i třeba uklidňuje mě, když jsem jako nervózní, nebo protože jasně, že tyjo, je člověk nervózní ze spousty věcí, nebo má obavy, když má mít někde nějaké vystoupení nebo tak, jako prostě člověk je furt člověk, jako není to stroj, není to počítač, který si naprogramuje, že bude bez obav a tak, jo. Ale myslím si, že tohle je jako hodně důležitý, no, že to je fakt skládačka ohromného množství vlastních pocitů, ohromného množství pocitů lidí, kteří jsou kolem a různých prostě dalších věcí, no.
Tak jo. Tak máš něco na závěr, co by si chtěla našim posluchačům vzkázat, ať se zeptám na nějakou takovou klišé věc ještě nakonec. Teď by se asi hodilo říct, dělejte, co vás baví, ale... Nějakou takovou praktickou radu jsem přesně měla na mysli. Ale ono to je fakt i o tom, jako, že dělejte, co vás baví ve chvíli, kdy jako máte pocit, že na to máte, no, asi taky. Není to jenom prostě o tom, jo, protože pak u toho člověk prostě skutečně jako nevydrží asi, protože je to velký tlak a nevím, teď mě fakt jako nic pokud ani jako... Pokud máte pocit, že na to nemáte, tak přijďte ke Karolíně na terapii anebo víc. A hned to zjistíte, což je mimochodem fakt ale skvělej, teď to jako Karolina tady schazuje, ale pro mě to je třeba fakt skvělej terapeutický prostě prostředek, jak si srovnat spoustu věcí v hlavě, jako prostě pro mě jako když mi vyložíš fakt karty, tak já si uvědomím tolik věcí a je to vlastně pro mě buď jako jestli si mám vybrat, jestli mám jít k psychologovi, prostě popovídat si tam hodinu jako s někým, kdo si mě vlastně jako víceméně vyslechne a pak mi dá nějakou třeba jako dobrou radu, tak pro mě ty karty jsou třeba daleko lepší terapeutický prostředek, protože já si na nich sama jako vlastně uvědomím a vidím reálně vlastně věci, které by ke mně bez těch obrázků třeba nepromlouvaly. A když k tomu ještě jako dodáš nějaký komentář, tak je to prostě vždycky pro mě hrozně povzbuzující a strašně jako příjemný, takže bych to vůbec neschazovala. A to si myslím, že je vlastně možná třeba pro mě taky jako jedna z těch věcí k tomu, jako co je potřeba k tomu, aby když tě něco baví, tak se to nějak i rozvíjelo a fungovalo dál. Je podle mě potřeba být jako připravená na to, že se budeš furt konfrontovat s něčím a že s tím musíš pracovat a že to prostě není jako, že hurá, nasedneš a jedeš, ale že to je jako hurá, nasedneš a narazíš a teď doprčuješ a co teď s tím, ale vlastně jakoby už nemáš úplně na výběr si na to vybodnout a prostě říct, ok, tak nic, tak na to zapomenem, nashledanou, protože už jsi prostě jednou rozjela a vlastně si jako otevřela takovou pandořinu skříňku, takže člověk podle mě musí být připravený na to, že pokud chceš, aby to dopadlo, tak se prostě budeš muset konfrontovat sama se sebou a řešit různé věci vnitřní, před kterýma si do té doby třeba zavírala oči, no. Já bych možná úplně nakonec měla takovou dobrou radu, že teď jsem si na to jako vzpomněla, protože to je opravdu jako si myslím i v dnešní době takový jako docela dobrý téma. Vždycky mi to říkala babička. Že když nejde o život, tak jde o hovno. A ono to tak prostě fakt je, jako bejt v pohodě, nestresovat se, neřešit prostě věci, které se vás konkrétně jako úplně vnitřně nedotýkají a bejt prostě pozitivní a happy, protože když je člověk negativní, tak mu chodí do života jenom negativní věci nebo hodně negativní věcí. Když je člověk prostě pozitivně naladěný, tak spíš může být jako překvapený, co všechno hezkého k němu přijde a je na to připravený. Takže možná něco takového, no. Být v pohodě a neposrat se ze všeho. No vidíš, tak já zase jsem v tomhle tom taková, že já mám pocit, že když na tebe ty negativní věci vylezou, tak je dobrý před nimi nestrkat hlavu do písku a radši se s nimi konfrontovat, protože podle mě potom jako teprve právě dokážeš proměnit něco pozitivního, ale jinak s tebou naprosto souhlasím. Ale to se nevím. No jasně, akorát si myslím, že jako pro některý lidi je právě těžký být pozitivní v okamžiku, kdy jako vědí, že mají být, ale z nějakého důvodu být nemůžou. Tak potom si, no, tak jasně. Potom si myslím, že jako má právě smysl, a to je to, o čem jsem mluvila, jako se s tím konfrontovat a prostě s tím fakt pracovat, protože jako jinak se člověk nehne z nic to. Určitě, no. Tak je to prostě vždycky o charakteru jako toho člověka, že jo. To prostě každý člověk to vnímá opravdu všechno. Celý svět vnímá jinak. Každý ho vnímá svýma očima, svýma pocitama. Tak jo, tak děkuju, Jani. Já jdu zachránit své dítě od zemření hladem. Já si bojím, že to bude strašně vážný rozhovor. Ne, proč? Akorát si nikomu vůbec nic neporadila, ale jinak dobrý. A vlastně o ničem. Ale to je právě to, já jako fakt, jako já nemám prostě žádný, jako,
návody. No ale to je ale super, to je ale super message, jako hlavní message tohohle rozhovoru jsou dvě, já to rozdělím. První je, pokud chcete uspět a dělat, co vás baví, tak musíte se dostat do nějakého strašného srabu a potom, až se s ním budete vyhrabávat, tak se vám to povede, všechno bude boží. Takže si zadělejte na nějakou prostě životní krizi nebo depresi. A rada číslo dvě je, žádný univerzální návody na nic neexistují a prostě se vám ten váš vytvoří postupně po té vaší cestě. Amen. Děkujeme. To bylo pro dnešek. Dobrou noc. Hele, tak jo. Tak čau. Tak jo, to je z dnešního kecání všechno. Doufám, že jste si z toho odnesli něco praktického, i když vám Jana nedala žádný návody, ale mně to právě přijde super, protože mám pocit, že prostě návod na život obecně neexistuje. A že se každý vždycky musíme odpíchnout od svojí individuální zkušenosti, ale i tak doufám, že jste si z toho odnesli alespoň nějakou inspiraci. A jenom jsem chtěla upřesnit nějaké informace, protože mezi tím, co jsme natáčeli a co se teďka publikuju, tak se pár věcí změnilo. Takže když byste se ke mně teďka v tomto okamžiku chtěli náhodou objednat na výklad nebo na nějaký sezení, tak já jsem je zarazila a stopla, protože to bohužel na mateřský úplně nezvládám. Nicméně připravuju tarotový minikurs pro začátečníky, takže pokud vás zajímají tarotové karty nebo nějaký doma máte a chtěl byste se do toho ponořit a zatím nevíte třeba jak, nebo se toho bojíte a vůbec vás tahle ta věc zajímá, tak se mi upište do mýho newsletteru nebo mě sledujte na Facebooku a dovíte se, kdy ten kurz půjde ven. Já budu moc ráda, když se ke mně připojíte a naučíte se čarodějkovat sami pro sebe. Tak se mějte krásně, pokud se vám rozhovor se mnou líbil, tak ho prosím šiřte dál, anebo nám dejte aspoň like, protože to potom pomáhá ve vyhledávání na YouTube. A mějte se krásně, čau!